Ještě než začneme, bych vás chtěl poprosit, abychom tady dali nějakou příjemnou hranici lajků. Třeba 200. Dáte to? The Perfect Child. On byl nejsladší dítě na světě. O tom se nedalo pochybovat. V momentě, kdy se narodil, se lidé shromáždovali a ukazovali na něj a jen se tiše broukali. Jak má krásné vlásky, jak má krásné rty. Tak neodolatelné baculaté tvářičky. Ostatní otci ignorovali jejich vlastní novorozence, jen aby se podívali na tohle perfektní dítě. Matky se unaveně přitiskly ke sklu a plakali pro jejich neštěstí. Život by byl o tolik lepší, kdyby to bylo jejich dítě. Sestra, která mi ho pomáhala odrodit, byla ohromená, když ho poprvé držela v náruči. Jeho kůže byla hladká a bílá. Nikoliv jako ostatní, které měly kůži strakatě růžovou a špinavou. Nejprve si myslela, že je dítě mrtvé. Mělo zavřené oči a tmavě hnědé kudrlinky byly přilepené k jeho lebce. Jakmile ho ale chvíli držela, viděla, že je v pořádku. Otevřel oči a podíval se na ní s veškerou inteligencí dospělého. Klidným dechem, držícím se drobnými prsty volného pramene jejich blond vlasů. Ani jednou nezakřičel. Jeho matka se starostlivě posadila na postel a křikla na sestru, která tak láskyplně držela její dítě. Moje dítě, co je s ním? Její hlas byl slabý a její oči se třásly, když se vyčerpáním svalila zpátky do postele, ze které se pokoušela zvednout. Zdravotní sestra se na ní podívala přes tu perfektní dětskou hlavičku a přitiskla dítě na ženu. S tímto dítětem nebylo nic špatného a nikdy být nemělo. Sestra neochotně ustřihla pupeční šňůru dítěte a jemně ho položila do dětské postýlky vedle matky. Milujíc mu políbila hlavu a slibovala, že se k němu vrátí. Později té noci sestra potichu vkročila zpět do pokoje a v rukou klidně držela nemocniční polštář. Potichu a bez povšimnutí kohokoliv jiného udusila matku. To dítě muselo být její, bez ohledu na to, co všechno za to musela dát. Zabila by tisíce žen, jen aby se mohla dotknout toho krásného malého chlapce. Rychle se vrátila do dětského pokoje, kde byl uložený chlapec a ohýbala se nad jeho malinkou postýlkou, ve které ležel její malý anděl. Potichu mu vyprávěla příběh o tom, jak moc ho bude milovat, až vyroste a jak dobře se o něj bude starat. Sestra se ani nevšimla, jak se za ní do dětského pokoje vplížil muž se skalpelem, pevně svírajíc v levé ruce. Dokonce ani necítila chladnou ocel, která jí hladce projela hrdlem. Necítila dělení její kůži na dvě části, když byly tak jemně rozděleny skalpelem. Necítila ani to, jak ze jeho hrdla protéká krev. Předtím, než zemřela, opatrně přejela konečky svých prstů po obličeji perfektního dítěte. Dokonce i v posledních okamžicích svého života. Muž, který profesionálně zavraždil sestru, překročil její umírající tělo a na obličeji se mu objevil výraz absolutního štěstí. Beze slova vzal dítě do náruče a ukradl ho z nemocnice. Každý doktor i sestra z mateřského oddělení za ním běželi a šíleně ho hledali. Byla klidná letní noc. Venku bylo dostatečné teplo, aby ten muž mohl přenést dítě k sobě domů. Muž opustil i jeho auto, jeho těhotnou manželku v nemocnici. Když přišel zpátky do svého bytu, nespal. Místo toho se posadil a neustále toho malého chlapce pozoroval. Celý 14 dní sledoval dítě a snažil se ho krmit, koupat a dát mu veškerou péči. Dítě bylo středem jeho pozornosti a jeho vesmíru. Brzy se jeho žena vrátila domů a nadávala mu a vyčítala, že se nemůže postarat o jeho vlastní dítě. Nechal jsi mě v nemocnici samotnou, abys měl dítě pro sebe? Neozval se, smyslela jsem si, že jsi mrtvý, Adame. Zoufale hodila kabelku na svého manžela, který se na ní ani nepodíval. A dítě, to bylo úplně opuštěné. V kočárku před vchodem do bytu. Dítě vevnitř bylo probuzeno křičící matkou. Když matka vykročila
aby udeřila muže, kterým tak silně pohrdala. Očima zahlédla nejdokonalejší dítě, které kdy viděla. Bylo malé, bílé a zářící dítě s obrovskýma černýma očima, s bezchybnýma tmavýma kudrlinkama na tváři. Bez váhání skočila na svého slabého manžela a zbavila ho posledních kousků života. Zoufale sledovala, jak se obličej jejího muže stále více zbarvuje do modra a stále pevněji ho objímala prsty kolem krku. O chvíli později byla na posteli zabalená do peřiny, tak těsně u dítěte, jak by mohla být a hlavně, aby mu neublížila. Byla v teple a ignorovala stále zoufalejší výkřiky svého vlastního dítěte. Brzy byla podrážděná dětskými výkřiky natolik, že se začala chovat nepřiměřeně agresivně. Vstala z postele tak rychle, jak jen mohla, aniž by chtěla být daleko od vize krásy spící na posteli příliš dlouho. Vzala své dítě do jedné ruky a zuřivě s ním několikrát udeřila do stěny. A hlava byla rozmáčknutá. Na zdi byla krev, kosti, mozek. Všechno ji špinilo ruce. Policie klepala na dveře ne příliš dlouho potom. Rodina, která bydlela ve vedlejším bytu, byla zděšena hlukem, který se ozýval. Zavolali policii a hlásili domácí násilí. Opatrně s rukama na zbraních, které spočívaly u boků dvou policistů, vstoupili do bytu. A když vstoupili, byli obklopeni několika strašnými pachy. Smrt a vůně někoho, kdo seděl ve vlastních nečistotách po dobu dvou týdnů, se vynořili vzduchem z bytu. Netrvalo dlouho, než si policisté všimli mrtvého muže, který páchl a byl celý od krve. Mladší důstojník zbledl a vyhrožoval tím, že omdlí. Poslouchej, Trede, doma mám těhotnou ženu. Nemůžu tohle dělat. Nemůžu tady umřít. Jeho prosba byla tichá a zoufalá, ale starší důstojník jednoduše naznačil, aby muž šel dopředu. Slyšel, jak se v ložnici chodí, i když přešli přes mrtvého muže, který ležel před vchodem. Vstoupili do otevřených dveří místnosti. I hned, co vstoupil starší důstojník do místnosti, začal zvracet. Situace, kterou měl před očima, byla natolik zvrácená, že ji neunesl a ani tak zkušený policista, jako byl on. Na zdi byla rozmazená krev. Hned pod velkou krvavou skvrnou leželo mrtvé dítě. Jen tam leželo na zemi, bez obličeje, s rozdrcenou hlavou. Bylo chladnokrevně zabito. Na posteli ležela mohutnější žena. Očividně ta žena, která porodila a zabila dítě. V náručí klenula dítě, pevně přitisknuté na její opuchnuté prso. Dítě mělo modrou kůži a ústa naplněná smrtí. Žena mu sladce šeptala se spokojeným výrazem na tváři. Mladší důstojník zůstal klidný. Bylo jasné, co musí udělat. Ta žena měla anděla a on ho chtěl pro sebe. Tak dokonalé dítě nikdy neviděl. Udělal lehké rozhodnutí. Vytáhl zbraň a střelil ženu do hlavy. Byl potěšený z toho, jak si její mozek rozprskl za ní. Starší policista se otočil a na tváři měl zmatek. Najednou ho zasáhly dvě kulky přímo do levého oka. Usmívající se mladý muž sledoval, jak se jeho přítel kácí ke skrvavené zdi za ním. To dítě bylo jeho. A nikdo mu ho už nevezme.